Musím teda uznat, že kolem toho cirkusu, co se tady v létě strhnul kolem Liberce, tak to moji pozornost získalo a já ten Liberec vlastně po té Plzni, Spartě a Slávy sleduju skoro nejvíc. Protože jako já, mně se líbí ten Ondra Kaňa, že se za nic neschovává. Hmm. Jo, že on sice je to velkohubý, možná to nemusí působit úplně hezky. A teď mi přijde, že se trošku schovává. Teď se malinko schoval, ale je vítěz, že jo, to všichni víme. Jasně. Každopádně mně přijde dobrý, že opravdu jako šel z kůží na trh, řekl, jaký jsou plány, jaký jsou cíle, to, že to nejde, to už je jiná věc, teď se to musí postavit čelem. Je mi to mnohem sympatičtější, než když já když třeba zažil, jsem hrál na Spartě a měli jsme jasně našlapaný mužstvo, tak všichni se báli říct, jdeme na titul. Hmm. Jo, proč to neřekneš? Jo, ten Ondra Kaňa neřekl, že jdeme na titul, ale řekl, že mají nějaký cíle prostě. Ty cíle byly poměrně ambiciozní a i když to teďka nejde, tak mi se prostě líbí, že ty ambice jsou nasazeny vysoko. Rozumím. Karviná takové ambice určitě nemá, nicméně je to příjemné překvapení ligy. Co je pro mě nepříjemné překvapení, že na tom zápase bylo 1500 lidí. Karviná jsou v první šestce, 1500. Je tam jako myslíš tak nějak asi, větší zima? Nebo? Tak asi nemají Táňu. Ne? Táňu nemají? Tolik lidí, no. Jo, že by to mohlo být tím? No. A nebo Jakub, kdyby tam třeba chodil. Jakube, tak by si tam pozvedl zájem v Karviné o fotbal, když... Jsi jako přestěhoval, myslíš? No. Podle mě by ses tam i hodil docela. Ty seš všude jako myslím do toho regionu. Ne, do regionu jo. Mám tam kamarádu hodně. Jsi takovej havířskej typ? Děkuju, děkuju. Mám kamarádu hodně tam, zdravím všechny. Zdar hoši. A teď bude derby. No, Ostrava Karvina, Baník s Karvinou. Ne? Nevím, no to musí asi ten klub jako řešit nějak, že jo, nějaké pobídky, že. Když by nabídka byla, tak by zvážil. To asi ne, jako nemůžu představit jako Spartan jako pomáhat někomu jiným. Nemůžeme jako by jak poradit, bys asi mohl, že. Mm-hmm. Jako dát jak vstupné, nebo jak plišáčka, kdyby to by přišel. Tu dýni, že bys tam donesl tu dýni. Cepičku nějakou. Tu dýni. Dýni na tu nešahejte, to je moje. Ale prostě nějak, prostě to jako ozvážit, že nějaký doprovodný program, že a tak prostě.